Takže krásně na ledě. A no shit lidi, ale... Co to kurva bylo? Pičo, tady je ale někdo jsme z ostrova tady, pičo, jako jsme na ledě a... Ještě od toho bagru. Tež doma. Ukážu tu piču vyrytou, tady je piča vyrytá jedna. Takže doslovně, ale... A ještě někam to vede. No tak ne asi. Neslyšel jsi to, ale? Ty piče, jo, no vám se to zdá, ale to je strach, jak chci, když tam je nějaký ostrov do piči. Někdo tam tuď pištěl, brácho. Také tlaky. Tam nějaký borci jdou. Já to nechci. Já to zkusím. Bacha. To nás zaostřuje moc. Tam. Tam, teď. Oni jdou za náma do píči. Ty vole. No tak jdeme do píče. No to jdeme. No jdeme za něma. No tak jdeme. Hej, lidi. Kámo, no shit. No shit, tam jsou nějaký borci a jdou za náma. Ty vole. Kámo, tam jsou nějaký borci a jdou za náma. Co to je, vole, jdeme jakože takhle. A já to budu pomalu točit. Hej. The fuck? Co to je za borce? Běž. Kámo, oni jdou k nám. Tři, běž. Ty hej. Oni po nás řvou. Hej, hoši, ale nechte nás. Kámo, co vám je? Čekejte, za chvíli začnu natočit. Hej, jsme tady borci. Ti borci tu stojí. Ti borci tu stojí. Pojď, dělej, jdeme do píči. Dělej, jdeme do píči, dělej. Musíme jít tudy, jak oni jdou. Teď tu nejde jinak jít. Brácho. Kurva. Kurva, to super. Ochu. Kámo, zeptáme se těch borců, kteří jako ještě nás pronásledovali. Hej kluci, můžeme se vás zeptat? Proč jste nás pronásledovali? Dobrý, ale dobrý, stůjte. Hej, hoši! Čo, vtíkej, zdravej. Ty vole, mi je posor. Hej, jdeme za ním. Kámo, musíme se dostat nějak pryč, že tu kurva jinak nejdeš tudy. Pičo. Hej, vytahujeme nůž, protože nevím, co dělat. Máš ten můj nůž? Jo, dobrý. Podrž mobil, takhle toč. Vytahujeme nůž. Oni už vidíte. Jdeme za nima. Beru nůž rovnou. Majte do toho bagru. No právě. jsme se chtěli udělat, že vlog, že půjdeme se podívat na ten bagr a oni tam sedí, hoši. To není dobrý. Se vám dopraví. Tak dá si. Nevím, máme nůž, ale... Ty pičo. Kámo, zítra půjdeme, ale ne tak pozdě. Vole. Oh shit. Oh shit. Tohle není moc pevný. Shit. Mě pase. Tady jsou borci. Jdeme. Hoši, můžu se zeptat, proč nás pronásledovali celou tu dobu od tam tu až? Hej, proč nás pronásledovali, kluci? Ne, ale proč nás pronásledovali? Jsou tu... Ne, vůbec. Pronásledovali jste nás od tamtuť. Čekejte lidi, to nesem, to zapomněl, to vypl... Ale hej, já jako mám vás všechny na kameře, ale my jsme šli a přímo stejně jste šli jak my.
Zavolejte si klidně policajti. Policajti. Hej, Ale chlapi, my musíme jít na stavbu. takže kluci jdeme, no, hoši jako, jdeme od nich do píči, že jo. To nám nestojí, jdeme tam dozadu. Tak ne, more. Jdeme tady přesto. Ty pičo, to je creepy, vole, to je jak... Hej, já jsem jednou byl lidi, že na Bohnickém hřbitově, protože nevím proč asi. Kurva. Ty pičo. To je ale pevný, ale tady bacha. Jdeme. A přijemu takhle to vypadalo, je tam cesta a stromy kolem. O kurva. I bacha, jdeme. Do píči. Hej, já furt tady slyším nějaké hlasy, ne ti borci, ale nějaké hlasy tu furt. Ticho, ticho. Max, oni, ale já jsem slyšel nějaké hlasy, příse. Oni jdou za náma, kurva. Kurva, jdeme do piče. Stůj, on je jeden. Ber to. Ne, pomalu, pryč. Ne, to už je voda. Je to pevný, ale. Lidi jsem posranej docela. Dobrý, ten borec nejde za náma. Sice je to náš první vlog, protože jsme si založili právě YouTube channel a chceme, jakože, jak to říct, točit vlogy. Ne strašidelné, ale prostě také ty chill vlogy, jestli víte, co myslím, lidi. Kurva, máme i tam, jdeme. Co je? Proč? A proč? Dobrý, dá. Hej, to jsou nějaký blázy, kámo. Oni jsou na piku, ti říkám. Oni si teď píchli a dívej, co budou dělat. Ježiš, přímo. Protože jsem normálně na piku. Kurva. Pardon, tam slovně, ale ty vole. Mám dost. Hej, tlaky. No co je? Oni si asi fakt píchli piko. Hej, oni si asi fakt píchli piko. Oni že policie. Hej, běž od nás. Hej, já mám nůž, ti říkám. Vypadni, pičo. Oni to mají zběnu. Bacha, dál. Jdeme do piče. Stůj, oni nejdou dál. Kurva, jsem sklouzl. Pardon, lidi. Ber to. Budu točit lépe. Jdou za náma. Lidi, jsem posraný až za ušima. Čutová ruka. No svým, ale... Ty vole, jako je to docela hnusný. Prostě, jestli jdeme natočit tady jako v klidu vlog a nějaký borci prostě jdou za náma, jen tak. Prostě random. Jdeme. Ty. A ještě jednou opakuju, že reálně takhle nějak vypadá Bohnický hřbitov a asi prostředek jeho. Ticho. Slyšíme, jak tu jsou nějaké kroky. Přísahám. Cítím hovno. Nelíbí se mi toto vůbec. Jdeme, rychle. Někdo, ty pičo, tam někdo byl, přísahám. Přísahám. Hej kluci, tam někdo byl, přísahám. Ukaž záznam. Běžte do piči. Kámo, nechte nás, vole. Update s kamarádou, jako bavíme se s těmhle. Takže přivítejte tohle tady Patrik, Tobiáš, Mates a Ferko. Jo. A domluvili jsme se, protože pro vás to teď, počkejte, protože pro vás to bylo lusknutí, protože my jsme se to půl hodiny domluvali. A nakonec jdeme tam, hej, kde máš ten nůž? Dej to tady Ašovi, no. A jdeme, hoši. Já jsem si myslím, že je nová lokace, jdeme tam si kouknout. Ne, jdeme ty tam se podívat.
Dobrý, Pak... Ne, pojďme teď. Dobrý. Jo, když tak update ještě, čekejte, jeden update, tak hoši, zjistili jsme, jak tohle nastartovat. Ukáž to. Jo, hoši. Zamrzne. Píči. Jak? Počkej, půjdeme. Zkus to dostáhnout. Otoč to, ne? A jak? To se tím fakt nastartovalo. Jo, my jsme to startovali jednou s kámošem. Jo, teď už. Tahej, už to bylo. A to je zamrzové. No, Pušte mi ten nůž. Pušte mi ten nůž. nůž. Čo, nikdo ho nemá. To dáš, jo? Lidi, snad budu se snažit nějak postříhat to video. Dobré, uděláme update za chvíli, jak to otevřu. Zase pro vás to bylo tohle. Jsme se domluvali zase třeba 10 minut, tam půjdeme a aspoň zakončíme to video dobře. Takže jak budeme přímo tam, začneme natáčet. A lidi, jdeme úplně do kočí. Jdeme zdravit někam. Já je mrdám. Pardon, ale hoši. Jestli to tam se něco stalo. Já klidně tu budu sám. Pár 2 beru. Hej, hoši. Moc. Ne. Jdeme. Jdi. Tam je prý někdo. Jdeme pro vás tohle. 2. Je to šílený tohle video. Co? Dej mi ten nůž. Dej mi ten nůž za mě. No, Tam přisáž, že asi někdo byl. vím. Lidi, takže si za tohle video je celá jakože, jak to říct, těžké, ale že si vole. Hej. Dám si to. Prý tam byla, někdo byl, lidi, nestojí nám za to riskovat naše životy, nevíte, kdo to byl. Aby jsem to řekl takhle, jakože, jak normálně mohli to být přímo jakože cigáni, bezďáci, mohli mít cokoliv, víc, co můžou nám udělat. Ale pár 2 za 10 lajků, celou kru naši bereme a jdeme tam zpátky. Příští pátek? Jako Ne, neděli. Ale jestli to bude do úterý, no do... Ne, jestli to bude do středy, tak vám říkám, že ve čtvrtek tam jsme. Lidi, je to docela pro nás hnusný, ale můžeme ještě jít se podívat tady přes ten park. A řeknu vám, jdeme. Zapli jsme to, jo? Tady to můžeme nastartovat, otevřeli jsme to. hej, jdeme benzín. No. Nešaj na nic. Tak nic, jdeme to nastartovat a za chvíli se vám ozveme, jak přijedeme tam. Vy nastartujete. Nebo víte co, hoši? Teď to serme a jdeme to projít tam. No, jak to chcete. Jdeme to projít. Zamkl jsem to. Jo, dobrý. Dej mu ten nůž. Hej, a nech to kde já ho vezmu. Ne, tady až na nůž. Já budu řídit. Otevři si ho a jdeme. Jdeme se tam podívat, musím mít. Co mám otevřít? Kdyby něco. By něco, víš co? To bude. Však ne, ale na obranu. Víš co? Lidi, takže máme tady velký update, že prostě jsme se přestaň, s kamarádi, no, aby jsem to neříkal tak jak děcko, tak prostě zbavili, já vím, zbavili. Začali jsme se bavit s těma borcama, už jsem si to říkal, ale říkám to ještě jednou, protože, jak to říct, no, oni též mají nějaké lokace, jestli znáte urbexmapa.cz, nabíhejte dolů, mám to v popisku, urbexmapa.cz, oni si tam zakoupili jako lokaci, takže tam potom pojedeme a půjdeme se podívat, takže tak asi. Tak jo, nemám, jdeme hoši. Běžte přede mnou, abyste, a kurva. Do prda. Pardon za ten slovník. Aj, pane, kam to jedeš? Aj, co dělá? Hej, ty mane, Ivane. Kdo bude točit, Maty? Toč, jo, musíš takto držet, aby to nebylo tak Na to debilně. lidi, Mates. Tak jo, jdeme, pojď na to. Pojď pryč z toho ledu. Tady to je to, pevnina. To se zavedlo. Koho to tam bacha. Takže už jsem to říkal a možná, jak to držíš? To je Jo, tady jo. Takže já budu natáčet i to. Ne. Ne, pojď. No,
jsem za to cvičil na radovině. Takže, aby jsme řekli, co se právě, že... Hoši, tam není voda, ne? Není, dobrý, tam není voda ještě. Dost hrubý led. Co jdeme? Pojď. Tady jsme slyšeli, pojďte sem všichni přede mě. Takže, oni ještě to neslyšeli. My, jestli jste to i vyslyšeli, tak vám přímo teď tady nahoře vám vyjede vlevo nebo vpravo. Díky, svítí tak si tu. Přímo vpravo nebo... Čeho to baví? Přímo vpravo nebo na... tak hochu. Přímo vpravo nebo nalevo vyjede taká tabulka, kde bude čas, kde jste mohli slyšet ty hlasy, zhlaste si to. A nebo Heroši. Mě to baví. Tam už je voda, hoši. Tam je loď. Budeme se podívat, když tak. Je tu. Loďka? Budeme se podívat, lidi, že tady na tenhle ostrov. Tady už je voda, jo? Takže klid. Ticho, ticho. Přísahám, už přísahám, že jsem někoho slyšel. Jenom už. Ticho, vypni to. Ticho. Prachu, já tam někoho slyším, jdeme do píči. Já ti říkám, já mizím. Jsem mezi prvníma, který mizím. Lidi, jestli chcete, až se tam vrátíme. Co jsem tam, nebo tam někdo stojí? Jdeme do piče. Jdeme, jo. Jdeme pryč. Řídím, no. Ne, serte na to. Nestartujte to a půjdeme úplně už do píči. Lidi, jestli chcete, až se tam vrátíme, tak dejte, protože začínáme teprve, stačí 20 lajků, no 10. 15. Ne, 10. To je na vás lidi. Jo, 10 lajků, vyhypěte to, dejte ten palec. 10 lajků, hoši, A odběr. vracíme se. Odběr to nemusíme teď zatím. Tak, ale mohli byste. Je to za... Čekej. Jinak Je to, železo. jako je to zadarmo, hoši. Že jako nevím, jako můžete to dát párkrát, kolik na to, jako jestli budete tak hodně dát. A To, nezabije vás to. víte co. A za těch 10 lajků. Do Jdeme si příštího zavést týdne, auta, dneska je neděle. Je do příštího týdne, jestli tam bude 10 lajků na tom videu. Příští pátek. Přísahám, part 2, bereme Ghostbox, MF, já nevím, jak se to jmenuje. Jo, MF 2 metry, nebo jak se to jmenuje. A baterky. Nastupujte. A už jedeme. Takže lidi, jsme tady a rovnou vám řekneme storku, co je park Boženy Němcové, už neumím mluvit, bo mám vůbec zmrzlou pusu, co se tady právě odehrálo. Takže o roku něco 2000 něco, jo. Tady byl jeden chlapec a já vám ukážu klidně ten strom, který se obvěsil. A něco se říká, že prej ještě tady ta jeho duše, prej ne, že straší, ale je to uvězněna. Takže můžeme někdy příště vzít Ghostbox a zkusit ho nějak. Jestli tu je, jo mám. Proto začínám tenhle kanál. Jako má ten YouTube, ne? Jo, TV Twix. Ne, že bych ho nějak kopíroval, ale prostě líbí se mi to, ten adrenalin v těch strašidelných místech. Možná i pro vás to bude adrenalin v takových místech. Jo, takže to byla ta story. Teď ještě vyběžte, tady to bych vám dopoví pár věcí k tomu. Jaké téma? O tom klukovi, co se o roku 2017 tady oběsil přece. U toho stromu Jo, tam v rok 2016 nebo 2017, já teď si to úplně nepamatuju. Byl jsem tu prostě na procházce s kamarádkou, ne? A prostě jsme šli, ne? A Protože, počkej, zastav. Jsme s Platkou, mluváme se, jsme plnou story. Takže, protože, aby jsem vám něco dořekl, tak v ten den to bych tu zrovna byl z jeho ex už teď. To byl zrovna
A právě, že klidně si to zeptejte, že on je ten, který volal na tu policii první a tak. No, takže já si tu běr, to jsem mu říkal, že rok 2016-2017, to mu bylo nějakých 12 roků. Tak jsem tu prostě byl se svojí teď už ex, jsme byli, já jsem si vychutnával svoji ledovou tříšť a prostě se šel, ne? A tam si byl na tom místě. Čekajte, vypínáme. Tak jsme zpátky. Tak doříkej to. Tak, tam zhruba na tom místě. Takže jdeme to rovnou ukázat, ten strom. Kdy možná ještě bude natoláno, už to nebude. To mám to ukázat, že tady ten obrovský strom, tady někde mi mohla být jeho duše. Ten shit. Tady Byla jedna větev. já vám to nemůžu ukázat, musím jít blíž, to vy to nevidíte. To je ten velký strom. Jo, Tady ten byla strom. jedna větev nahoře, to bylo ráno. Vidíte? Byla tam, Tady je ta větev. To se to až zlomilo. ne, Tam. já si tu byl, ne? Tam tady. Tam nahoře Tady, byla tady. jedna větev Tady. a tam byla Vidíte? prostě fatiga se okamžitě za to, policii. Počkal si tu dám přes policii a To může být ukázka někdy. Lidi, jako se jedno světlo. Lidi, jeden z našich krů musel jít na záchod, tam je to utejka, takže šel. Jen tak ho oznámit. Uděláme nějaký závěrci, co to je bez Matejho, ale to vůbec nevadí. Maty přijde, pojďte sem. Co je? Co je, Maty? Co je? tam se nějaký malý borec za mnou rozběhl s dvojima vlasama. Píču. S dlouhým blonděte. Jo, Blonděte. jo. Brácho, to je Petr. Petr. On se jmenuje... Jdeme. Lidi, uděláme závěr. Právě jedeme pryč. Protože to je naposledy, co jsme tu byli. Pojedeme ještě. Lidi, update je právě, že 2 ráno. A až teď jsem doeditoval celé to video, tak bych prosil o palec nahoru a odběr. Protože se fakt snažím na těch videích. Mám zítra vstávat do školy, protože je neděla. No dneska 5 hodin spám před sebou. Tak jestli to